Maďarsko, země ležící v samém srdci Karpatské pánve, oplývá přírodními krásami a bohatstvím kulturních památek z různých historických období. V nejjižnějším cípu země se nalézají termální lázně mediteránního charakteru jménem Harkáň. Ve vzdálenosti 250 km od hlavního města Budapešti, od krajského města Péče a pogánského letiště 20 minut jízdy autem, leží toto turistické centrum, tento termální mediteránní mikrosvět, od severu chráněn horou Tenkeš. Harkáň je snadno přístupná i z jihu, pouhých 5 minut jízdy autem od mostu v obci Dráva-Zboč, ležící na hraničním přechodu s Chorvatskem. Městečko se po téměř tisíciletém poklidném spánku začalo v první polovině 19. století probouzet díky několika znamenitým vědcům, kteří se začali zajímat o zázračných uzdraveních založených na legendě o Luciferovi, který zklamán pozemskou láskou se v těchto místech propadl do horoucích pekel, odkud v zápětí vytryskl horký, sirnatý léčivý pramen. Historie termálních a rekreačních lázní v Harkáň je téměř 200 let stará. První písemné zmínky o účinnosti harkánské vody pocházejí z roku 1823. V roce 1871 patřily lázně šlechtickému rodu Batániovců, kteří zde nechali vybudovat první termální bazén. Areál harkánských lázní o velikosti 13,5 hektaru je vlastně lesopark ze 7800 metrů čtverečních vodní plochy. Léčivá voda vyvěrá z hloubky 62 metrů o teplotě 62 stupňů Celsia. Složení harkánské vody je v evropském měřítku zcela ojedinělé. Svým obsahem minerálů a především sloučením síry v plynném stavu jsou tyto léčivé prameny jednak vstřebávány přes kůži, jednak formou pitné kůry, účinné při léčbě mnoha zdravotních potíží. V termální vodě obsažený syrouhlík se vlivem snížení tlaku začne okamžitě uvolňovat a v plynném stavu je charakterizován speciálním všudy přítomným zápachem. Harkánská voda je velmi účinná při léčbě gynekologických chorob, neplodnosti a lupenky. Voda s podobnými účinky se nejblíže nachází až ve Svaté zemi v Mrtvém moři. Obsah síry tím, že je zaručeně organismem vstřebáván, hraje důležitou roli při rehabilitaci kloubní chrupavky. V roce 2003 v rámci Sečenyho plánu rozvoje byl vybudován léčebný areál evropské úrovně, který díky moderní infrastruktuře a místním podmínkám přijímá celoročně zahraniční a domácí návštěvníky toužící po uzdravení a rekreaci. Trojpodlažní areál s termálními částečně krytými bazény o velikosti 2800 čtverečních metrů slouží pohodovému pobytu rekreantů. Pro pacienty toužící po uzdravení máme k dispozici odbornou revmatologickou službu, moderní léčebná zařízení a účinné terapeutické metody. Dále disponujeme odbornými asistenty elektroterapie, masáží, bahenních zábalů, nápravného tělocviku, cvičení ve vodě. V našich lázních vám bude k dispozici i přírodní léčitel. Účinnost akupunktury při odstranění původu četných chorob je všeobecně známá. Velice úspěšně se aplikuje například při revmatických potížích jako prostředek pro utišení bolesti, při alergiích a migréně. Naši hosté mohou využít následující terapie. Masáž reflexní zón, s jejichž pomocí dochází k odstranění škodlivých látek z těla a zesílení imunitního systému. Dále medová masáž, což je speciální detoxikační terapie, která omlazuje a zpevňuje pokožku a dodává jí pružnosti. Dále masáž vonnými oleji, což je reflexní masáž s antidepresivním účinkem. Další je terapie s přikládáním baněk,
kterou doporučujeme při bolestech hlavy, zad, při chronických plicních onemocněních, při chorobách dýchacích cest a nemocích jater. Ušní vosková terapie se používá při různých druzích zánětů, pro zmírnění bolestivosti ušních onemocnění a při dalších chorobách. V rekreační části lázní se nachází plavecký a dětský bazén. V plaveckém bazénu se splývající hladinou se pořádají i mezinárodní plavecké závody, především však slouží ke sportovnímu využití mládeže. Pro malé děti je připraveno brouzdaliště, pro ty větší pak bazén ve tvaru motýla o velikosti téměř 3000 čtverečních metrů. Hry a sport pak doplňují společně prožité chvíle zábavy a odpočinku mnoha rodin. Tobogán v areálu lázně je oblíben zejména mezi dětmi. Vedle tobogánu je k dispozici i go-kartová dráha. Renovované dětské hřiště je moderně a bezpečně zařízené. Pro ty nejmenší jsme připravili dětský park, ve kterém mohou rodiče dohlížet na své ratolesti či si s nimi hrát. V letním období se staráme o zábavu našich hostů pořádáním různých kulturních akcí, programů a koncertů. Naše programy, jako například Lázeňský festival nebo Prodloužený víkend, přitahují rok od roku do Harkáň stále větší počet rekreantů. Vedle programu populární hudby nechybí ani nabídka lidových tanců a lidové hudby. Atraktivní lázně se nacházejí v prvním poschodí renovované lázeňské budovy v kouzelném prostředí, jsou vybaveny 2 jacuzzi, 2 bazény s perlivou vodou, parní kabinou a saunou. Posuvná střecha umožňuje za příznivého počasí i slunění. Atraktivní lázně jsou svými rozměry vhodné i k pořádání různých kulturních programů. V Harkáně jsou rekreantům k dispozici pohodlné hotely, penziony a početné restaurace s nabídkou místních i světových gastronomických specialit. V
V našem městečku se nesklame ani turista toužící po kulturním vyžití. Vedle stálých a dočasných výstav se snažíme zpříjemnit pobyt našich hostů celoroční nabídkou nejrůznějších kulturních programů. Podle již zmíněné legendy vděčíme za vznik Harkáň Luciferovi. Proto každoročně zahajujeme novou roční sezónu zábavným programem, takzvaným zaháněním pekelné zimy. Následují každoročně pořádané festivaly jako Svatodušný festival, Harkáňské léto, Mediteránní festival při úpatí hory Tenkeš, festival vinobraní. Zkrátka činíme vše pro rozptýlení a zábavu našich rekreantů. V době pořádání festivalu najdou naši hosté na místním trhu bohatou nabídku předmětů lidového umění. V pavilonech vína pak mohou ochutnat ze širokého sortimentu vín z Harkáně a okolí. Festival vinobraní probíhá na několika stanovištích, je zakončen velkolepým tanečním průvodem pořádaným v Košutově ulici. Ani rodiny dávající přednost výletům nebudou zklamány. Na dosah ruky od Harkáně mohou najít vše to, co nabízí příroda a lidská píle. V nedotčeném romantickém povodí řeky Drávy se naskytá možnost pěších, cyklistických výletů i výjížděk na lodích. V oblasti zvané Ormanšák najdeme kostely s malovanou kazetovou výzdobou, půvabné rybníky a můžeme i zavítat do typických čár. Ve zdech středověkého dochovaného hradu Šikloše pobýval i císař Zikmund Lucemburský. V nedalekém kostele poutní obce Marijdit se pak můžeme poklonit zázrakům Panenky Marie. Ten, komu tento kraj padne do oka, si zachová i dobrou náladu. Ostatně o to se postarají i ohnivá vína z okolí výsky Vilány. I vy osobně můžete v jakoukoliv roční dobu využít přírodních darů Harkáně a našich služeb. To není zázrak, to není mámení, to jsou Harkánské lázně. Navštivte naše lázně a vrátíte se domů obohaceni na duši i na těle. Srdečně vás očekáváme také v našem informačním centru Thermal Travel, které se nachází u hlavního vchodu do lázní a kde se setkáte s česky hovořícím majitelem.